Jestli je něco krokem do showbiznesu, tak je to X-faktor. Jestli by měl někdo patřit do showbiznesu, tak jsou to podle mě mé dvě svěřenkyně. A jestli by někdo měl být stělesněním showbiznesu, tak je to Marina Laduda. Už je to skoro tu, už je skoro ten koniec a je to tak blízko, ja už to cítim. Mě z ní velmi jasně cítit, že tohle je přesně to, co bych chtěla dělat, co by jí bavilo. Dostať podporu ľudí, ktorých som ja si nikdy v živote nevedela ani predstaviť, že by vo mne verili, tak to je úžasné. Oh, Marina Laduda. Hi. Nikdy som nebola live v televízii, tak mám dosť nervy z toho. Ona bude poprvé v livece zpívat naživo píseň prostě v úpravě, kterou nikdy nespívala. Ten adrenalin bude obrovský, rozklepe se ti srdce, protože tam se nedá nic vrátit. Chcelo by to nejaký refresh, niečo nové. Zaujímavé. A je nutný, aby to byla show prostě. When your heart beats. A teď bylo. Tá originálna už je tak prehraná, že možno to bude aj liesť na nervy, kebyže to spievam tak, jak originálne. Jako není nutný úplně končit nějakým Next to mine. Marina je voříšek vlastně už od začátku, ale takový ten voříšek, který mě moc baví rozlousknout. Zlakla si sa toho, lebo si to doveda spievala neporovnateľne lepšie. Hlavně klid, víš? Keby som nemala Ondru vedľa seba, tak by som tam asi tak stála a dávala. Teď představ si, že tady bude úplně kompletně celá aréna a my musíme přesvědčit o tom, že to fakt seš ty. Next to mine! Když to musíme next to mine úplný protipol toho. Ďakujem, Ondřej, za všetku pomoc, čo si mi dal doteraz, za sebavedomie a istotu, že ja to v sebe mám. Jestli to Marina Laduda dá, to dá tak, že bude celý Česko i Slovensko koukat. Marina Laduda. For the very first time, like a virgin, when your heart beats next to mine. Gonna give you all my love, boy. Ondrej, chcel si s tým niečo naznačiť, že nevesta? Ne, proboha, že tohle je show business, to není realita.
No, ty sa na Madonu dokonca veľmi podobáš, to som ti povedala už na prvom castingu, takže zrejme schválne je vybratá táto skladba. Musím ti povedať, že veľmi si intonačne tam lietala. Neviem, či je to tvojou nervozitou, ale to ma to vyrušovalo a preto tá skladba začala byť veľmi neistá. Ale v každom prípade dala si, čo si mohla. Tá torta, to je tiež tvoj nápad? Tak společný, no. Hej. Je to takový candy. Ináč, pekná, zaujímavá show. Ďakujem si sa. Mne to až tak intonačne nevadilo, ale neviem, keď si hovoril spoločne, ale na mňa to pôsobilo tak trochu lacné. Tie pohyby a tak, lebo ona je krásna tým, že je medzinárodná, sebavedomá baba, ja ju poznám, my sme sa pokecali a tak a také, že strašne chcem byť teraz sexy, mne to vôbec na teba nepôsobilo, lebo ty už to, že tam stojíš, si už krásna a sexy, sex appeal ide z teba jak vodopád, ale keď tam robíš také tie s Riťkou, aj keď viem, že chalanom sa to veľmi páčilo, ale mne sa to tam vôbec, neviem, bolo to tak, pôsobilo to na mňa lacné, ale si krásna a myslím si, že môže to byť ešte lepšie. Rozumiem, ďakujem. Ale... Já to nerad říkám, protože jsi fajn ženská, ale je to první vystoupení dnešního večera, kterému jsem neuvěřil. Jo. Bylo to příliš velké napodobování vzoru, na který zatím ještě nemáš. Jinak, ale můžeš mi dát číslo na toho chlápka, jo. Už se o něm postarám. Snažila se, díky. Marina, vůbec se nenech zdeptat tím, co tady řekli mý kolegové, protože takhle, ono to samozřejmě mohlo působit lascivně, ale tohle je show a nepůsobilo to ani lacině, ani lascivně, působilo to sexy. A to se zkrátka při některých vystoupeních v showbiznisu dělá, že a to je to hlavně, o čem jsme se bavili, že jsme chtěli, aby to vypadalo jinak, aby to působilo tak, že z té křehké křepelky, která neustále v tomhle pořadu byla a za kterou ty si se prezentovala, že tam vevnitř je dračice, kterou ty v sobě máš a kterou ty chceš, přesně tak, ano, kterou ty ze sebe ty chceš dostat, prostřednictvím přesně takových vystoupení. A jak jsem řekl, tohle to je krok. Tohle to může být krok někam dál. Tohle není tvoje definitivní a finální vystoupení tvýho koncertu. Tohle není vrcholní číslo. Ano, a takhle je třeba, abychom to všichni brali. A já to takhle beru a já ti gratuluju a já věřím tomu, že při tvým koncertu, až ty budeš mít podobný sexy číslo, takže z toho všichni budou úplně vyřízený. Včetně tady těch třech. Gratuluju. Díky. Ďakujem veľmi pekne. Marina Laduda, asi ti pomôžem dole, nie? Áno. Smiem prosiť? Hlavne nehovor áno, pokiaľ máš svadobné šaty na sebe, to by si mohli mnohí rôzne vysvetliť. Veľmi ti to pristane, to neviem, či si niekto všimol, mimochodom okrem tých zvláštnych poznámok. Už si niekedy mala na sebe svadobné šaty? Možno sa to stalo, no. Nie, či si už mala niekedy predtým, to si nepamätáš? Nespomínam na to veľmi často. To si máme ako vysvetliť? Internet. Internet? No. Čo sa deje na internete, to aj nehovor, tak to radšej vysvetli teraz, lebo na internete sú rôzne videá. No, okej, tak stalo sa to raz a neviem, teraz to dosť ako skončilo a len je to komplikované ukončiť, keď je to tak... Ty si sa už vydávala? No. Teraz smrteľne vážne hovoríš? To som nevedel. To si vedel. Nevedel? Aha. OK. A o to sa hlási? A neviem, či ako ženík, alebo... To znamená, že Marina Laduta je vdaná? Laduda, prosím, Laduda, Já jsem řekl Laduda. Jak pana Labudu pozdravujeme. Ty jsi vdaná, Ladudo, a ty jsi nám to neřekla. Na čo by si to hovorila? Ty jsi vlastně paní. Aha, tak pani Marina... Toľko rokov nemá, veď... Ale máš. Tak ale spievala si ako panna
a pritom zostaneme... Ako hovoríš, na internete je aj to, čo nie je pravda, tak ľudia si to už nájdu sami. Dôležité je teraz, aby si pamätali jedno, že tvoje štvorčíslo SMS-kové je... 9950. Správne! Marina La Duda!